Kamarádi, jenom krátký reels od elektráren. Západu slunce. Je 2. července. Máme druhý den prázdnin, kamarádi. A musím říct, kamarádi, že... A kamarádky. Můžou tam být taky hezké dívky. Chci říct, že přátelové, že já jsem rád, že jsem rád trošičku. Jsem rád, že jsem vzal pejsky. A musím říct, že já jako fotovoltaikář začínající teda jsem teďka dost prdeli, protože a podělím se s váma o to neštěstí, protože budu doplácet obrovský peníze dodavateli, i když vlastně mám přebytkově vyráběnou elektriku na střeše, ale nedokážu ji využít a vysvětlím vám hnedka proč a jak to je, co se stalo, abyste se poučili, proč se mi to stalo a proč byste tomu vy mohli zabránit ti. Já doufám, že to nějak zvládnu, že teď bych potřeboval penízky na to, na propejsky a na mlýn dávat tam samozřejmě každá koruna dobrá. A teď budu muset to dát ČEZu, což je na palici. Mohlo za to být třeba panely jiný, nějaký nový a mohly být, já nevím, nebo ten invertor, který chybí nějaký nebo cokoliv, a ne to dávat ČEZu, že? Takže to je smůla, to je v prdeli, to musím to nějak vydržet, protlout se s tím. Ale chci říct, už to tak je, že prostě ty chyby, nebo to ušetření, anebo to odpojení úplně od třeba od ČEZu, to je prostě velice složité, protože takhle třeba nějakou takovouhle malou fotovoltaikou to nedokážete a nezachráníte, jo? Což je vidu. Je tam několik důvodů. Máte špatně diverzifikované spotřebiče, protože máte milion spotřebičů doma, a ten invertor vám nepokryje všechny. Jo, třeba já tam mám zapojený boiler a už je to na hranici toho invertoru, to znamená, představte si, že pak tam skočí třeba čerpadlo ze studně, který má v té špičce, v tom začátku, když naběhne, obrovský proudy, no a ten invertor to nevydrží. Jo, špatný invertor by se spálil, tenhle invertor naštěstí ještě to vydrží, ale jenom se vypne. Jo. No ale vypne se všechno a je to v prčicích. Takže jakoby to nemám úplně ideálně uděláno, to je potřeba si říct, a nemám diversifikováno správně ty spotřebiče. To znamená, plno věcí mi jede ještě od ČEZu nebo od dodavatele, a když se třeba nahřeje ten boiler, tak najednou spadne spotřeba, ale já ten boiler tam nejdu vytáhnout fyzicky rukou z toho invertoru, ale je tam furt zapojený. No ale spadne spotřeba, protože on už je nahřátý, už tu energii nepotřebuje. No a v tu chvíli mě leží ten invertor, to odpojí, ten střídač, a leží mi ty panely plonkově na střeše, že? Jenom tam jedou nějaký spotřeby, ledničky a takový. Malý spotřeby tam jedou ještě, co tam jsou zapojený, ještě spolu s tím boilerem. No, ale ty nemají takovou spotřebu, tak tam teče třeba 6 amper, nebo já nevím kolik. A jinak to je schopný za plného slunka vyrábět, ten je ta jedna fotovoltaika, těch 8 panelů, 40 amper, jo. A já vlastně, mě tam leží 2/3 na střeše na hovno, jo. Takže diverzifikovat správně a mít dostatečně silný ten invertor pro domácnost je důležitá věc, i k tomu adekvátní baterie samozřejmě. Takže vlastně já, i když energie mám teďka dost, tak ji nedokážu využít správně a musím platit dodavateli drahou elektriku. Špatně. Chyba. Další chyba je, že nemám třífázovou fotovoltaiku, takže jakmile zapnu míchačku nebo cokoliv na tři fáze, samozřejmě hned platím, musím si zapnout od dodavatele elektriku, nemůžu jet na svůj ostrovní malý systémek, že jo? Takže další věc je, že já nemám, třífázovou možnost jet z fotovoltaiky. Jo? Tady to nebudu rozebírat, to byste se mohli podívat třeba u amperáka, že to je velice složitý mít třífázový měnič a silnou třífázovou fotovoltaiku, že to jsou s tím problémy. Dobře tam rozložit ty fáze, aby nebyly jedna zatížená víc, jedna míň a tak dále. Nebudu to rozebírat, tohle to třeba vám popisuje amperák dobře v některých videích. Já to prostě nemám. Jak by se to dalo řešit a teďka rychle? A my jako, řekněme, malí fotovoltaikáři budu snažit řešit. Když ušetřím 2000,
Škoda, protože teď bych, kdybych to prostě teďka nedával tomu Česu, tak bych mohl takovýhle věci vyřešit úplně v pohodě. Jo, ty peníze. To mělo prostě dřív už člověk na to myslet a nějak to zvládat. No, ale jak to chcete všechno, víte, jak to je. No, to nejde všechno hned. Takže chci říci, měnič, takzvaný motorový měnič, frekvenční měnič, nás napadlo, že by bylo skvělá pomůcka a skvělý, řekněme, více než provizorní prvek, který by nám tu fotovoltaiku změnil na tři fáze. Vysvětlím vám jak. Za 2000 už je třeba na Allegru frekvenční měnič pro třífázové motory do 2,2 kW. Dejme tomu, že třeba, já nevím, kilowattu a půl motor by to mohlo zvládnout, což menší motory různé, já nevím, míchačky, vrátky a takovýhle krávoviny kolem stavění baráků. Já tam plánuju i malý výtah nějaký, což by bylo zase nějaký takový 1,1 kW motor na výtah, jakoby ve mlýnu, protože člověk, aby tam těžký věci dostal a opravoval i ten mlýn a tak dále, tak by tam byl dobrý udělat i skrze, i aby člověk nemusel chodit po schodech, ne? By tam bylo dobrý udělat takový provizorní výtažek na uskladnění věcí a dřeva a tak třeba i. Takže prostě všude takovýhle malý motory, chci říct, ať to nezdržuju, by tenhle ten frekvenční měnič zvládl. Frekvenční měnič motorový za 2000. A to je možná dobrý nápad i pro vás, že vy si takhle uděláte, sice teda ne na silný motory, na 5 kW motory to stačit nebude. Nebude to stačit už vůbec ne na 10 kW motory, na nějaký velký cirkulárky a katry, ale řekněme do 2 kW možná, že by to zvládlo motory třífázový. A pozor, podržte se, ten frekvenční měnič motorový tohodle typu má vstup do něj jednofázový a to vy potřebujete. Takže představte si, že za 2000 vyřešíte otázku, že budete mít dokonce z jednofázové fotovoltaiky i třífázovou výstup, jeden, který si zvolíte a zapnete si ho, kdy budete chtít. A jako bonus ten frekvenční měnič má plynulou změnu otáček. Takže vy ten motor dokonce u té míchačky můžete přetočit rychlejc, než je normální klasika při těch 50 Hz. Střídavých, uděláte si z toho klidně 70 Hz a roztočíte ho rychlejc, nebo naopak ho zpomalíte. Jo? Což není jakoby primární, řekněme, potřeba vaše. Vy potřebujete hlavně udělat tři fáze z jedné. Takže tohle to nás napadlo, že, nebo mě napadlo, že by bylo dobré pokročit ti v té fotovoltaice, abyste mohli drobné věci třífázové spotřebiče používat na fotovoltaiku na vaši a neplatit drahou elektriku dodavateli, koupit si teda k tomu systému ještě tenhle ten takzvaný motorový frekvenční měnič, jo? Kterým byste honili tyhle ty menší motory a menší třífázové spotřebiče. Takže já to nebudu teda už rozebírat, ti přátelé. Jak bych zachránil teda tu fotovoltaiku? Samozřejmě navýšením výkonnostním toho hlavního měniče pro domácnost, aby tam mohlo být zapojeno všechno. Nebo celkově navýšením té fotovoltaiky, že? Pak už takovýhle problémy by nebyly. Prostě čím víc budete vyrábět a čím víc budete schopný na to zapojit svých spotřebičů, tím méně budete platit dodavateli. A frekvenčním měničem, který by vám třeba teďka ty slabší věci třífázové dokázal také honit z té jednofázové fotovoltaiky. A ještě mám teda nápad jeden a už jsem naznačil, že mám v plánu nějaké, nebo mám nějaké, už ukážu vám je zítra, takzvané chytré zásuvky a chytré záležitosti a prvky do chytré domácnosti, což se musí taky pozvolna, je to taky peníze a jakoby jsou důležitější věci v životě, že? Takže to taky člověk nemůže s tím blbnout, nicméně pár těch zásuvek mám a jsou obrovsky záslužné, ne že ne, a dokážu dokonce pomoci i v tom šetření u té fotovoltaiky. A řeknu vám třeba v tomhletom, vysvětlím vám případ, v jakém.
Nebo napřed vám vysvětlím, jak funguje základní princip chytré zásuvky. Chytrá zásuvka je propojená přes Wi-Fi, nebo přes Bluetooth, ale přes Wi-Fi je lepší, přes aplikaci do vašeho mobilu, přes nějaký systém bezpečnostní dokonce, který je rozsáhlý a jde na něj zapojit milion věcí, nejenom chytré zásuvky, ale různé čidla, termostaty a můžete s tím potom řídit celou domácnost, celou fotovoltaiku na dálku. To teď nebudu rozebírat, my se budeme bavit jenom o chytrých zásuvkách, které vám můžou teda na dálku si můžete zapnout, to je první, budeme se bavit o jejich funkcích. Tři základní funkce, ono jich je mnohem víc, té chytré zásuvky, je, že vy na dálku máte kontrolu nad tu zásuvkou, víte, že třeba odsaď bych se podíval domů teďka, jestli mám zapnutý tyhle chytré zásuvky, a nebo si je odsaď můžu klidně zapnout. Jo? A nebo i třeba z New Yorku, nebo i z Prahy, nebo odkaď, jo? Chci. Prostě přes internet zapnete, co chcete a kontrolujete. A vypnete, anebo přepnete zase někam jinam. Takže chci říct, to je jedna věc. Vy dokážete vypínat a zapínat na dálku. Potom má samozřejmě takzvaný časovač přes tu aplikaci, takže vy si ji můžete naplánovat, že ona se sama zapne a sama vypne třeba 10x denně, v danou hodinu a danou minutu se zase vypne a tak dále. A zase jiný spotřebič se zapne a tak dále. A tady už možná chytřejší hlavy začínají přemýšlet, že by se to opravdu na tu fotovoltaiku dalo využít, zejména pokud je slabá, co se týče těch invertorů a střídačů, že by se tam dalo přehazovat ty spotřebiče, přehazovat. Jo, ale půjdeme ještě dál. Další funkcí velice důležitou, a není to poslední funkce, ale je to taková důležité tři, řekněme, jsou u té chytré zásuvky, a to je to, přátelé, že ona měří spotřebu. Takže vy máte kontrolu nad tím hodinovou, týdenní, celoroční, kolik vám ta zásuvka ní proteklo a ten spotřebič na ní zapojený. Ten spotřebič na ní zapojený byl kolik toho spotřeboval. To znamená, vy tím řešíte i to, že víte, kolik vám ta fotovoltaika vyrábí, protože vlastně na výstupech těch invertorů máte tyhle ty chytré zásuvky. Rozumíme si? A už jsem o nějakých minulých videích mluvil o tom, že ta chytrá zásuvka stojí třeba jenom 100 korun, nebo 150 korun. To není tak hrozné na to, co to všechno umí, a umělo by to i šetřit a být bezpečnostním prvkem a tak dále. Jo? Takže já teda tyhle ty tři základní věci jsem vyjmenoval, že umí být teda kontrolovaná na dálku, zapínaná a vypínaná na dálku, umí mít jakýsi časovač, že se teda vypíná a zapíná sama na nějakým kalendářním časovači nebo rozvrhu, umí teda i měřit elektrickou spotřebu, která přes ní teče, přátelé. Jo? Tím vlastně řešíme teda i tu fotovoltaiku, protože třeba víme, kolik jsme vyrobili a víme, kolik jsme spotřebovali. Protože ona to potom, ta aplikace sečte, i když máte těch zásuvek chytrých 10, tak ona to všechno sečte a vy to máte pod kontrolou, že jste vyrobili tolik a tolik, protože přes těch 10 zásuvek proteklo tolik a tolik. Takže to jsou parádní funkce, nicméně vrátím se k tomu šetření a to bylo přesně v tom okamžiku, kdy ona se přepíná. Ať už je to teda dané časovačem, anebo je to dané jiným nějakým způsobem, třeba nějakým termostatem, nebo čidlem, nebo prostě i vaším kontrolou řeknete, no tak teď už je boiler nahřátý, takže já ho vypnu a zapnu tam třeba něco jiného, třeba nějaký to čerpadlo, nebo něco takového. A v tu chvíli využiju tu fotovoltaiku zase na jiný spotřebič, rozumíme si? Já nemůžu mít ty spotřebiče zapnutý oba dva naraz, protože když oni sepnou oba naraz, třeba najednou začne dohřívat zase ten boiler a do toho skočí čerpadlo ze studně, výkonný, tak mě to odpálí a nebo vypne minimálně ten invertor nebo ten střídač, protože to nedá už takovýhle proudy. Takže proto vzniká tady ten problém, že vlastně když je nahřátý boiler, tak vlastně já to dál už nevyužívám a využívám to jenom sporadicky málo na nějaké ledničky a takové drobné věci, a nevyužívám celých těch 40 ampér, což je jeho potenciál. Takže to je špatně. Takže prostě tohle je taky řešení, že já dokážu naplánovat
že v tu chvíli, když se odpojí boiler, protože vím, že už je nahřátý, třeba tu danou hodinu nebo jiným třeba impulzem, i opravdu bude i propojené s nějakým čidlem, termostatem to, a tak dále, a bude opravdu vědět ta zásuvka ve finále chytrá, že ten boiler je opravdu nahřátý, tak ho odpojí, ale na té prodlužce, když to řeknu blbě, která vede od toho invertoru, od toho vašeho střídače, od fotovoltaiky, máte další ještě spotřebiče přes chytré zásuvky. V tu chvíli, jak odpojím ten boiler, tak si můžu dovolit tam zapojit třeba to čerpadlo nebo další dva spotřebiče. A v tu chvíli už začínám šetřit, protože předtím jsem to nedokázal, neuměl. Musel jsem tam jít rukama to přehazovat a to tam nejde, to nejde dělat takhle pořád. Takže pokud je něco naplánováno nebo je to automatizováno a ty zásuvky to dokážou přepínat, tak vy dokážete jakoby spotřebovávat najednou a využívat ty panely daleko lépe a efektivněji, protože prostě tam zapojíte v tu chvíli, když je nahřátý boiler, tak tam zapojíte honem další boiler nebo něco jiného, další spotřebič. A v tu chvíli tu fotovoltaiku využíváte a nemusíte brát drahou elektriku od ČEZu. Chápeme se? Takže tímhle tím já začnu, těma chytrýma zásuvkama, protože pár jich už mám. A které to budou teda řídit. Plus teda pak vám ukážu, ještě mám naplánováno další věci, to vám u počítače ukážu. Já si vyndám počítač ven a budu vám ukazovat věci, které ještě nemám koupený, tak s kterými by se to dalo udělat a tak dále. Protože existují různý právě tyhle ty chytrý, řekněme, prvky do té chytré domácnosti, nejenom ty chytré zásuvky, ale i chytré třeba termostaty, chytré hladinoměry a tak dále. A tím já budu řídit ty nádrže ohřáté s vodou, budu tím řídit dokonce možná i ty bioplynky, které jsem zmínil, že by bylo parádní využít, že kdyby tam prostě ten odpad nějaký biologický člověk naházel, tak budete vědět, jaká je tam výška hladiny, jaká je tam teplota, jo, a tak dále. Bude to velice zajímavé to mít zase přes mobil jištěné a řídit vlastně tu malou bioplynku jakými asi čidlama přes tuhletu záležitost, protože to je i zároveň bezpečná věc, i je to zároveň, jo, jakoby bezpečí, protože to máte furt pod kontrolou a je to nějak trošku zautomatizováno, je to nějakýma senzorama hlídaný nepatrně. No a můžete vlastně takhle mít opravdu pod kontrolou celou tu domácnost. Jak tu fotovoltaiku třeba, tak různý ty spotřebiče. Můžete si je bezpečnostně odpojit, můžete si je přehazovat a tak dále. Takže tohle to by bylo vlastně první nějaký počin, že zkusím nějaký ty chytrý zásuvky a plus nějaké další věci časem a pomalu. A ideální stavy bylo se teda rozšířit třeba na silnější invertor. To teda je chyba, že takhle člověk platí vlastně dodavateli, ale neinvestuje do sebe, do těch věcí, které by to vylepšili a právě by to šetřili dál už do budoucna, že? Všecko. Zesílili by tu, zefektnili by tu fotovoltaiku a v tu chvíli by vlastně jste ušetřili a už by se vám to třeba potom nestalo, už byste nedopláceli nebo neměli byste tolik placeního pro dodavatele, jo? Za drahou elektriku. Takže tak, takže to je barunku moje. Tak, Jurášek hlídá, tam už pojedeme. Takže to je takový povídání, přátelé, malinko smutné, že já teda musím teďka zaplatit nějaký ty a je to špatný, je to hodně peněz a lezlo mě to do plánu. A je to z téhle těch důvodů, že prostě je to špatně diverzifikováno, že prostě ten slabý měnič nedokáže, nebo střídač nedokáže pokrýt potom všechny ty spotřebiče správně a ušetřit tolik, kolik vlastně ta ve skutečnosti jsou schopny ty panely dát. No a že nemáte taky teda tu třífázovou záležitost té fotovoltaiky a že cokoliv zapnete na tři fáze, tak vám vlastně taky jede naplno draho placeno od dodavatele. Takže to jsou takový aspekty, z kterých byste se mohli vyvarovat a možná, že vám to třeba pomůže, že byste dokázali buď teda, říkám, vrazit tam jakousi automatizaci chytrých zásuvek třeba, který nejsou drahý, a zkusit si přepínat nějaké ty spotřebiče, abyste tu fotovoltaiku aspoň trošku využili víc a nemuseli tolik platit. Nebo teda z těch mých chyb vydedukujete, že je dobré si třeba pořídit ten frekvenční měnič nebo jinak se dopídit k tomu, abyste měli třífázovou fotovoltaiku.
ať už slabší nebo silnější, a nebo prostě mít třeba silnější invertor celkově, který by pokryl tu domácnost třeba i skoro na 100%, abyste nemuseli platit vůbec nic dodavateli. Jo? To jsou všechno takové, řekněme, ideály pro každého z nás, pro každého fotovoltaikáře i člověka, protože prostě ušetřit chce každý. Takže myslím si, že tohleto může být pro vás ponaučením. Jo? A možná, že tyhle ty kroky, polo neprofesionální, polo, řekněme, hobby, třeba koupit si tady za 2000 ten měnič frekvenční, který vám udělá do těch 2kW motorů a méně, třífázovou fotovoltaiku vlastně, protože si to převedete z jednofázové na třífázovou, dokonce tam máte teda bonus v měnění v otáček frekvenčním měničem, a nebo ty chytré zásuvky, nebo teda správně při tom nákupu teda už uvažovat radši o silnějších invertorech a střídačích, radši zainvestovat do dražších, aby vám potom jste nebyli překvapeni, že vlastně vám to nic neutáhne. Tak třeba vás to ponaučí, jo, tady z těch mých chyb, řekněme, protože já jsem si taky za začátku myslel, že třeba ušetřím trošku aspoň a budu rád, budu mít záložní zdroje a budu rád, no a vidíte to. Dneska panely mě dávají víc, než jsem očekával, a vlastně já bych mohl nebo i přidat ještě i ty starší panely a tak dále, ale vlastně mi to je k prdu, protože mě to ty invertory neutáhnou, jo, oni by to vlastně nepředali dál už těm spotřebičům. Jo? Nemůžu je mít ty spotřebiče prostě zapojené naraz, abyste to chápali dobře. Jo? Muselo by to mít 10 kW, abyste měli jistotu, že na to můžete mít připojeno všechno. Jo? Že když tam naskáče všechno naraz, takže v té špičce, v tom rozběhu těch motorů a takový, takže se to nevypne, že to pokryje, že to zvládne ten invertor nebo ten střídač. Jo? Takže takhle tohle jsem vám chtěl jenom říct, že dostatečný silný střídač, vyvarujte se chyb, a radši dostatečně silný střídač naplánujte dopředu už, a který, aby vám to prostě potom ho nevypínali a neničili spotřebiče, nebo respektive nemohli byste jich tam mít tolik zapojeno. No a jak říkám, ta třífázová záležitost, to je jasný, prostě co jsou třífázové motory v domácnostech, třeba ta míchačka zrovna nějaká starší nebo něco takového, tak prostě tam je to jasné, že prostě cokoliv třífázového, když nemáte třífázovou fotovoltaiku, tak si ani neprdnete. Musíte jedině to řešit takovýmhle způsobem, buď ten frekvenční měnič motorový za 2000, a nebo teda ještě daleko lépe a profesionálně mít ti prostě třífázovou fotovoltaiku. Já to teda nebudu rozebírat, přátelé, dál. Už se smráká, pejsky musím vzít už domů. Jsme rádi, že jsme rádi, opravdu. A takže musíme to teďka nějak přetlouct. A hlavně pracovat. A jak říkám, musím taky opravovat auta. Je toho opravdu hodně moc. Jo? Takže já nebudu to rozebírat, ale tohle jsem se chtěl s váma o tom podělit. Podělit se o tomhletom, dá se říct, jakoby nepříjemnosti, že člověk musí platit tomu dodavateli navíc teď a ještě si mě zvednou zálohy kvůli tomu a tak. Protože prostě nedokážu tu fotovoltaiku využít ještě úplně 100%, nedokážu mít tu třífázovou, řekněme, záležitost té fotovoltaiky a tak dále a tak dále. Plus třeba ty nápad o těch chytrých zásuvkách, které můžou přepínat, teď teda provizorně, když budou přepínat ty spotřebiče, tak se možná dostanete na nějaké lepší úspěšné čísla v té úspoře, protože ten boiler, když už je nahřátý, tak on chvilku nahřátý vydrží, to si rozumíme, ne, protože je zaizolovaný, a vy, když si ho bezpečně odpojíte, tak víte, že vám tam neskočí ten odběr obrovský, těch 2 kW, a že si na to můžete klidně v tu chvíli naházet třeba 3-4 další drobný spotřebiče. Protože ten invertor to pokryje, ten to utáhne. Protože mu tam neskočí ten obrovský boiler. Jo? Já to už nebudu rozebírat, přátelé, takže takovéhle možnosti jsou, řekněme, poloprofesionální, poloneprofesionální, že by se
pořídil za 2000 frekvenční měnič motorový. Máme vyřešeno aspoň malé a slabé motory třífázové. Pořídíme si chytré zásuvky, máme vyřešeno slabý invertor a jsme schopni diverzifikovat a přepínat mezi spotřebiči. Jo? Jakože bychom lépe časově využili panely na střeše. No a v neposlední řadě, což je nejlepší a nejjednodušší, ale jsou na to potřeba velký peníze, posílit tu fotovoltaiku a zvětšit ji, aby utahla všechno. Jo? A nebyl tam žádný problém. Já se teda loučím, přátelové, fotovoltaikáři, jedeme s pejskama domů a je toho 2. července, druhý den prázdnin je a je docela, není ani úplně veliký hic. Dost prší nám, každou chvíli prší, každou chvíli je i dost zataženo. Každou chvíli jsou průtrže mračen a bouřky, takže prostě na jednu stranu je to dobře. Na jednu stranu je to velice dobře, protože prostě suché léto nechceme, které ještě asi přijde teda, bohužel, ale je dobře, že je jako pěkný, jak to mám říct, vegetačně, že to je moc pěkný, jo? Že všechno roste a netrpíme nějakým extra suchem. To je důležitý. Takže mějte se hezky a jak říkám, já jsem takovej trošku možná rozpačitý, protože prostě je to nepříjemný, musí člověk platit tomu dodavateli a to nikdo nechce a zejména, když teda bojujete s tou fotovoltaikou a investujete do toho, tak je to nepříjemný, že prostě stejně musíte platit dodavatele. Takže tady jsem nastínil nějaké prvky, které, nebo problematiku, kterou byste se mohli z ní ponaučit a prostě třeba vám to pomůže. Jo? Mějte se, čauky!